Ahoj, zdravím vás, Kudu z Venture Brothers, u totálně speciálního videa, kde rozdrtíme naprosto všecky a ty tím všecky, myslím, Michsaka, ahoj. Čau, čau, zdravím všechny. Takže pokud neznáte Michsaka, tak ho určitě už teď znáte. Dobrý den, dobrý den. Úvod top 10 úvodu.cz. Michsako je youtuber, streamer stejně jako já. Je to moje konkurence, kterou nemáme rádi. I vy ju nemáte rádi. A... Díky za úvod, dobře. Okay, není za co. Já tady jedu na 100k, já jsem čekal nějaký promo a ty, jo, nemáme ho rádi. Oši, jedem na 100k odběratelů. My, Gudu. Já taky. Ne, no. my, Gudu, mě chybí 3000 sabů, prd. No ty už tam seš, kámo, to už máš hotový. Chybí nám pár sabů, teď ty určitě odběr. Každopádně, hoši, zdravím Michsaka, už tady jednou byl, ale video se vám opravdu líbilo, takže tady znova, borci. Teď vám vysvětlím, o co tady vlastně půjde, protože toto je klubový draft, borci. Budeme skládat draft v našich klubech. V rychlosti to znamená, že si vybereme nějakou formaci, kterou nemůžeme měnit. Na té formaci půjdeme pozici po pozici a na každé pozici zatočíme ruletou. V ruletě nám třeba vyjde, že musíme vybírat hráče pouze z La Ligy, vyfiltrujeme si hroťáky pouze z La Ligy a teď se nám hoši objeví několik hráčů. Ale my si můžeme vybrat libovolného hráče jenom z prvních 5 míst, stejně tak v draftu. Takže tady by to byl Messi, Pelé, De Bruyne, Modrič, Van Dijk a můžeme si vybrat libovolného hráče právě na danou pozici, kterou jsme si vybírali. Takto půjdeme celý tým plus náhradníky a poskládáme si vlastní klubový draft. Nebudeme zdržovat a jdeme rovnou na to. Pojďme si vybrat teď formaci. Formaci nesmíš měnit ani in-game. Prostě na formaci musíš odehrát všechno, i kdyby se... OK, no, prostě tady se jako nehádá, tady prostě ji bereme. Yes, to si vybereš podle sebe. Si můžeš vybrat jakoukoliv chci, jo? Já, jakoukoliv chceš formaci si můžeš vybrat. A akorát nesmíš měnit počas skládání ani in-game, musíš na ní hrát i ten zápas. Já jsem si vybral formaci 4-3-2-1 a teď ti řeknu proč. Na této formaci jsou dvě SUčka a jak jistě víš, většina dobrých ikon je na SUčku. To vím, no. Já mám 4-3-3 ofenzivní. Okay. Tak jo, dobře, 4-3-3 ofenzivní a vyber si pozici, na kterou budeš začínat, já budu začínat prvním ezůčkem levým. OK, já jdu na levý křídlo tím pádem. Dobře, dobře, takže jdu točit, podle čeho budem filtrovat a první pozici budem filtrovat, že musíme tam zakliknout pouze goldové hráče. Libovolný goldový hráč, což není úplně jakože pohodička si myslím. Každopádně jdeme na to, takže zakliknu libovolný rare nebo non-rare gold. Ježiši Maria. A to je docela dobrý, kámo. Tady mám Sterlinga, Sona, Rafael Leao, tady je Luis Diaz, Eden Hamburger, Hazard. Víš, jak jsem ti říkal, že většina dobrých ikon je na SUčko? No. Znáš nějakého dobrého goldového hráče, který je na SUčko? Jo, Ricardo Horta, 81. Jo, mám ho tady, mám ho tady. Okay. Je tady bojovnej, to je jediný SUčko, co znám. Tě. No, tak ještě tady Diego Jotan barák třeba, no. Tak a jo, jako... Jota, no. No, já vezmu Diego Jotu, no, aspoň, no, okej. Okay. První pick, ty vole, tak to jsem se trošku přepočítal, nevadí, no. Já beru Sonalda. Dva hroťáky, pojďme na točky. Na naší krásné ruletě pouze bronzový hráč. Ježiši, kámo, co tam máš za ruletu, ty kakas. Tak útok bude pěkný, ok, pouze bronz. Tak jako, já mám jasno, ke mně na hrod jde Ohio. Ohio, dobře. No, já tu mám Z-fuck. Jo, a je to vlastně tak, že můžeme vybírat jenom z těch prvních 5, že jo? Prvních 5, ano, jo, pouze jo, z prvních 5 hráčů. Nemá tady třeba někdo 5-star skilly? Nemá. Ale tady Borez má 4-star weak food, bratři, no, tak to. Jako Ohio má 2 na skilly, ale zase je 88 pace, takže bude běhavý. Okej, okay, no, tak to já beru Z-fucka, který má 73 pace, no, nevadí, okej. Z-fucka Diego Jota. Dobře, jdu na druhé SUčko. To chceme asi dobré pozice do útoku, dobré hráče teda. No a tady se nám konečně poštěstí a máme libovolné. Ty krása, takže, okay. Takže tam nedáš žádný, nebo můžeš tam dát filtr na poprvé, anebo nedáš žádný filtr a necháš to vygradovat. To ty Messi, díky, mám rozhodnuto. To ty Messi, okej, okay. SUčko, kámo, a já tady mám, no, čekal jsem to trošku lepší, že na to SUčko budu mít víc dobrých ikon, ale mám tady aspoň Baby Krajfa, no, takže beru Baby Krajfa. Holan fucking Jan, přesně, kru i gf. Dobře, mám tady 3 SZ-ka, takže já jdu na první SZ-ko teď. Yes, já jdu na levý SZ-ko, tak je tam SOZ-ko teda jedno, ale to je jedno. No. Dobře, takže teď točíme na SZ-ko a máme tady ne, pouze Silver nakonec, skoro to vypadalo, že bude libovolné, ale
Tento tým nebude vypadat dobře, podle tento mě. Tento tým bude vypadat hodně špatně. Tak to tady máme za borce. Stříbrná. Ty jaso. Tak jako zatím mám nula souhru bojovnou. Tak to souhru já ani neřeším, ještě pro jistotu. Tak jako kámo, je tady bojovnej Thiago Silva fejkovej, zvyše takzvaně. 4-4 hochu, ale pozor. OK. No já tady mám jedině nějakého Jusufa 78 Face z Nigérie, tak pojď za mnou. To je Zetko box to box. Slovíčko. Ej, přesně. Ej, počkej, bacha, co jsi to říkal? A pozor, Harrowy má 5-2 na slabší nohu, tak toho si nabízím tady Harrowyho. Tak ten je hodně přepálen. Jest, ten ví, co dělá. Zatočím to radši ručně, nebudu to točit pomocí tlačítka. Můžeš už prosím vytočit něco normálního. Hej, já na to Zetko, já vím, že tam mám to ty Kevina De Bruyne, hej, tak to si děláš no, prdel. Já taky třeba. No. Hej, já nechci být poslán špatných zpráv, ale tam je pouze silver po druhé. Kamo! Okay. Tak my tady jdeme... No dobrý, jo, tak tentokrát to asi bude... To dobrý týmeček, vole. Že jsi vzal Belhandu, dva středáci z Maroka. Ty královno, dej mi to tam. No. Dva Marok, tak já jdu totální Maroko, jak na mistrovství světa, holku. Počkej, no, já tu mám taky Marokánce, já tu mám nějakou El Kadouryho, ale... Já přemýšlím, vezmu španělskou ligu, ale to mi stejně pomůže úplně hodně. Kámo, já tady mám zatím hráče z národností, který všechny byli aspoň v osmi finále mistrovství světa, takový fun fact jako tady. Tak to hodně pozor. Dobrý pamatováček jako tady. Yes, top Sonaldo mi fakta. To trošku kazí, kámo, jinak bych byl aspoň ve čtvrtfinále, ale Sonaldo bohužel. Top 10 co ze fakty. Top 10 co ze fakty, počkat, to nevíš. .sk. Ok, já vezmu Jacka, box to box, týpeček, pojď. Jake Paul, jo. Scott, no. Ten je takový box to box, jo, doslova. Box to box. Dobře, třetí je Zetko pro mě. Pro tebe. No já jdu SOZ-ko, no. Ok, ty jdeš SOZ-ko. Můžeš tam dát něco jiného než Bronze a Silver, díky. Ej, pojďme. Já bych chtěl to Kevina De Bruyne na Team of the Year. A je tady... pouze La Liga. Ok, dobrý, konečně aspoň něco normálního. Ok. Mám trošku strach teda, co tam mám z La Ligy na SOZ-ku. No, já taky nechnu. Ahoj, dobrý den. Fekir a Reinier, hochu, dvě speciální karty. OK. A pojď, Fekirek, já pojď se ke mně do jo, já tu mám Toti Luku Modriče naštěstí. Dobré. OK, tak Luka Modrič. Takže na Toti karty 1-1, ne, v našich týmech? Je, ano, na Toti karty 1-1. Máme jinak silver zálohy docela, no. Dobře. No, jako dobrý trojúhelník, tady mám z dvou silvráků a jednoho bronzáka, ty kokos. OK, já jdu na levého obránce. Yes, teďko už to bude mít všechno stejný, no. A máme tady pouze rare a non-rare gold. Ježiš, už zase, kámo. OK. Ty kokos. Pouze goldový hráč. Nuno Mendes. Já beru Akunu, no. Já beru Akunu. Pojď, Akunu, pojď za mnou. Aspoň trošku s tím Modričem, no. Nedal žádné linky, nevadí. Okay, nevadí. To dal nula souhru, no, yes. Dal to se mi platilo. Pohoda. Točky na SOčku. Kamo, prosím, nějakou speciální kartu třeba, nevím, jako, já nevím, co týhle ti tam máš, jako. No, ale... jako, jsou tam i speciální, hej, tak to ti doprdle, vole, tak to je nejhorší bronz, který jsme vždy skládali. Hej, jest, to je zase bronz tady, normálně. Tak to je nice, ale já si vezmu svoji legendu Bichi Aibu. Kámo ze showdownu, pozor hochu. Okay, full time, bráško. Výslovnost, tyjo. Jak Zandal zaj, výslovnost. Pozor, kámo, to je talent, jako. El Chadaile Bichiabu, hochu. 196 cm, je mu 17, kámo, a normálně hraje jako v Paříži. To jako není, to není mým ten týpek už. No, okay, no more, okay, jako okay. Byl mým, ale teďko on, kámo, tam jsou zraněný stopeři, on reálně hraje, takže pozor, jako tady ten tě bude drtit, uvidíš. 39 pace, je bojovník, kámo. Všichni, bojovník. Co se jdou skoutor showdowny, vědí moc dobře, kdo tohle stojí, kámo. To je bojovnej hráč. Já beru Van Dama, Van Kutena, bratře, Van Kutena z Guyany, čtvrtá anglická liga, pojď na to, 70 pace SOčko, ty nechceš 70 potkat. Pace. Bičaj ho předběhne 39, no, kámo, jasně, uvidíš. Jasné, uvidíš. Ne, to bude souboj těch dvou normálně. Kámo, ten to bude drtit, jako na Bičajbu a nemá nikdo ve hře, kámo. Nikdo. Dobře. Točím na druhé zočko, kámo, prosím, něco dobrého konečně, něco dobrého. Ej, Libovolné, OK, Libovolné, to je pěkné. Libovolné zočko. Mojí knížce to zní jako Prime Maldini. Hej, já to mám taky, já to mám na výběr Toti van Dijka nebo Prime Maldiniho. Kde jsi vzal Prime Maldiniho, kámo? Hej, mě padlo za ikonu peku. Mě taky, ty vole. Hej, ty vole, máme stejné účty normálně. To je extrém. Okay, no a já nevím, jestli lepší van Dijk nebo Maldini. Já z Maldini hraju furt, vezmu van Dijka. Ale no jo, věchem, dobré, nechám to tak. OK, mám dva Toti hráče. Kolik máš celkově souhru? Teď mám 7.
Já mám 13. Kdybych vzal tu ikonu, Bičajabu má full totiž, kámo, ten jede. Ty vole, ty s ním spočítal celou dobu totiž. Yes, ten tam jako je přesně jak pucle do, kámo, poslední pucle do skládačky prostě, totálně. Točky na POčko a na POčko, hej, jdi do prdele, vole. Jo, dobré, konečná změna, pouze Bundesliga. Dobře. Jak to úplně vyfakoval a pak, ne, dobrý, konec dobrý. Pouze Bundesliga, hej, v Bundeslize vůbec nevím, co mám v klubu. Jo. Tak díky za výběr. Okay, Frimpong já... aspoň teda. No. Já mám linku jako na Ohio. Ty krávo. Já mám v Bundeslize na výběr pouze jednoho hráče. A tím je Soho speciální. No. Takže beru Soha. Okay. Okay. A máme golmana, tak pojďme na točky na golmana. Kámo, jestli tady bude bronzák, tak jsme oba dva úplně v hajzlu. A to aspoň padne hodně gólu, no. No, to jo, no. Tak, pojď na to. A tady, hej, o dobře, to aby nám linkoval tu Bundesligu, takže opět Bundesliga tady. Kámo, okej. Okay. Okej, opět Bundeslík. No. Zní. Já tu mám Trapáka nebo Neuera, IFKový Trapák nebo Manu Neuer. Já vezmu, věřím Neuerovi, pojď Neuer za mnou. Okej. Okay. Já beru Trapa, no, ale bude mít nulakem. To není úplně ideální. A jdeme nějak lavičku, nebo na to kašleme úplně? Lavičku dáme, že budeme dávat 4 na lavičku, přičemž jedno ještě dáme golmana, jedno dáme obránce, jako libovolný obránce, druhou dáme libovolného záložníka a libovolného útočníka, chápeš? A na každého zatočím. A můžeš ještě stříhat kdy? Můžeš je dát klidně do základu. Ne? Ok, takže teď jdeme točit ještě náhradního golmana druhého. Tak popravdě ti moc nepomůžu, protože pouze Bundesliga opět. Ježiši, kámo. Okay. Takže golman opět z Bundesliga. Hej, toto je nejhorší draft, co jsme kdy skládali, jako. Tak tohle je fakt disaster, kámo. Hoši, no, takže na výběr tady to moc nemáme, ale tady Pavlenka, zachováme češství, takže beru aspoň Pavlenku na střídačku. Teď půjdeme na obránce. Může tam být, vyfiltrujeme libovolného obránce, Eločko, Pločko, Ezočko, to je jedno, každopádně podle opět rulety. Obránce libovolný. Let's go. OK, tak toto už je konečně pořádné. Toto nám dokáže vylepšit skvot, takže libovolný obránce. Já to mám opět na výběr toho Maldiniho, pak na kraji Toti Koula ikonu, anebo Hakimiho. Já tady mám Van Dijk, Militao, Teo, Prime, ten Toti Icon Nesta a Toti Icon Zanetti, no. Já vezmu Maldiniho místo toho bronzáka, si ho tam dám, ten vylepší nejvíc, ok. Takže mám Van Dijk, Maldini obranu, tak to je konečně solidní obrana, dobré. Já beru Zanettiho, kámo, a hodím ho, anebo ne, já vezmu Milita a konvertnu ho na POčko, to můžu udělat, ne? Jo, můžeš konvertovat, jak chceš. Yes, konvertuju ho na POčko, protože jako Bičajbu tam musím prostě nechat, kámo, to je bojovnej. Jako já jsem rád, že jsem konvertnul toho Milita a on mu tu žádnou souhru nepřidalo, ale to nevadí, no, tak position Wadi Fire jsem vyhodil do koše, můžeme pokračovat, díky. OK, jdeme na záložníka. Prosím, ať tam není bronz nebo silver, kámo. Hej, to, no, tak nevím, jestli budeme nadšení, ale je to pouze Bundesliga opět. Kámo, co máš v Bundesligou reálně? Měl jsem nás Toti Bellingham, díky za výběr. Ty vole, ty máš Toti Bellingham, kámo, to nevím, jestli ho mám, počkej, záložník. Je tady místo jednoho z mých Marokánců. Bundesliga, ano. Ty vole, já nemám nikoho pořádného, já tady mám jediný hero Rikena nebo Hofmana nějakého, vole, to je. Já ti přečtu mojí pravou a levou stranu hřiště, jo? No. Moje levá strana, Bičajbu, Basic Nuno Mendes, Harrowy a Son, jo? A pravá strana, Prime Maldini, Toti Militao, Toti Bellingham, Toti Messi. No to trochu rozdíl tam je, takový no, trošičku jako jo, no. Menší, ty kokos. No já vezmu tady nejhorší rating z těch 5, kdy mám 5 hráčů na výběr a vezmu nejhorší rating a to je 83 Limer, protože s něho můžu udělat EZ-ku a jako jediný tam rozdá nějakou chem. Takže já půjdu touto chemistry cestou takzvaně. I když bych mohl vzít aspoň toho Rikena hero kartu, ale bohužel já mám 3 EZ-ka a on je SOZ-ko, takže bohužel. OK, dal aspoň jednu chem. Až teprve teď mám 13 souhru. Ty máš kolik? Já mám 11, jsi to zhoršilo. Ty jsi to zhoršil ještě dva. Ty pikuješ lavičku a zhoršíš tým, OK. A Bellingham ubral 2, no, bohužel nešlo nic. A teď pojďme útočníka, tady to může dopadnout nejlíp, anebo taky nejhůř, no. Tak potřeba jako místo toho Ohio přece jenom jako. Já mám na hru to taky bronzák a z Nizozemska, ty vole. No. A no, tak to díš někde. Ne, co tam bylo? Tam je pouze silver, bratře. A výborně, tak vylepšíme z bronza na silver, jo, a to je pravda, z bronza vylepšíme na silver, yes. Aspoň dobré. Kámo, ale já tady mám 3 pravý křídla, no, tak místo toho ty Messiho tam asi úplně nedám. Ale je tady bojovnej Bebe, hochu, 190 cm.
No, ten okay, já tady mám nějakou Aceu Sudan, bratře, 86 pace, no tak pojď za mnou. Hej, já bych udělal bonus, protože tento drav je fakt hrozný, abych udělal bonus. Pátý náhradník, kde nebudem vůbec filtrovat pozici. Okay. A jenom vyfiltrujeme prostě podle rulety nějakou jakože tu, ale pozici necháme libovolnou. Tak to bude bronzák, tyhle. Okay, takže bonusový hráč jenom pro smilování našich týmů. Okay. Toto je fakt tým, s kterým bych si v životě nezahrál, jako poprvé, co mám. Absolutně. Okay, tak to krása, libovolné. Okay. Prime Pele, Mbappé, De Bruyne, Benzema, Van Dijk. No. Dobrý výběr v mojí knížce. Hej, já tady mám Icon Ronaldinho. Ty vole, Pelé, Messi, De Bruyne, Courtois. No, jako trošku mi to tlačí na to Ronaldinho, i když vím, že ho nemám šanci nalinkovat. Přivítejte to tým Bapého na hrotu, díky. 16. nakonec, moje lavička je teda hodně bojovná. Hradecký, Frimpong, Belhanda, Ohio, Bebe, no. Ohio, si střídat nebudu, kámo. Ohio, tam vole, to je. Ohio, ten Ohio tak stal 300 coinů, kámo, to jako není jen okay, tak. No, dobrá investice. Hey, já buď mám na výběr, že vezmu Pelého, kterého můžu dát na to Ezučko jedno. A nebo vezmu Ronaldinho, kterého budu hrát totálně off-chem. A já jsem s tím Ronaldinho ještě nehrál ani jeden zápas. Ani a to máš toho takže... Toty Icon? Nebo no, já mám toho Toty Icon Ronaldinho. To já taky mám, no. Ty vole, ten Ronaldinho mě fakt jako docela táhne. Já vezmu Ronaldinho, já jsem s ním nehrál, já ho tam dám prostě na nula chem a půjde náhrod místo toho mého Sudánce. Hoši, takže nakonec jsme poskládali teda u mě tento týmeček. Jak vidíte, útok je jakž takž, máme tady Ronaldinho a Krajfa a doplňuje Diego Jota. Jako ten Diego Jota není nejhorší, hrálo se mi s ním dobře, takže věřím, že to bude docela v pohodě. Každopádně Ronaldinho a Krajf jsou endgame meta karty, takže doufám, že tam nasází kámo přes doufám, že Ohio ho je nepřestřílí. Doufám jenom. OK, v záloze tady máme Silver kámo, pak tu máme Goldového Limera, kterého mám na instrukce jako SDZ-ko, bude hrát prostě SDZ-ko a Luka Modrič mám nastavené instrukce Team of the Year, aby hrál jako SOZ-ku. Uvidíme, co s ním vytřískáme, mně se vždycky s Lukou Modričem ve FIFA moc dobře hraje a tvoří hra, takže jsem zvědavý. Obrana, střed obrany je naprosto luxusní a když se to vezme, tak i ty kraje jsou v pohodě. Hej, ta obrana se mně fakt líbí, není tu žádný slabý článek, dejme tomu, a v bráně Neuer, takže jako obrana je úplně v pohodě. Jediné, čeho se bojím, je trošku ta záloha, jinak v konečném důsledku ten tým není nejhorší. Co tvůj tým, Misako? Hele, všichni vidějí můj tým, jo. Jsou tady nějaký modrý karty, teď to tady bliká, svítí, je tady silver karta, je tady prime ikona, jsou tady tři gold karty, ale hlavní hvězda je tady na stoper. El Chadaile Bichaibu, 196 cm, 2005, kámo, jo, mladý talent, prostě mladá puška, neostřílená sice ještě, ale za to prostě průbojný hráč, 39 pace, 36 shooting a má dobrou střelu, to ti musím říct, 60 defending, 54 passing, ale jeho vize, kámo, je neuvěřitelný, síla střely 73, kámo, dokáže tam dát pořádnou bombu a síla celková 91, vrážko, takže pozor na něho, zbytek týmu. Není potřeba komentovat, protože Bichaibu bude jak vepředu, tak vzadu a zároveň pokud náhodou překonají golmana, tak Bichaibu bude vykopávat z brankové čáry, takže tady není absolutně žádný problém a zbytek týmu je irrelevantní, kámo. I kdyby tam byli všichni bronzáci, to je jedno, Bichaibu, uvidíš ten playmaking, bráško, jako já nepotřebuji zálohu, on je tam místo zálohy, prosím. Co to je, já jsem si dal TikTok squad, vole, já jsem si dal pitéček. OK, dobře, počkej, jak vypadá tvůj rating, když to odklikneš zpět? 83, no vyrovnané docela. Jo, dost. Jo, no. Jako dost vyrovnané. Rozdíl dosáhl jeden bod jenom. OK. Verve Glory LA totálně zničí, jako popravdě. Asi mu paši, vole. Hej, mě se už podruhé v této FIFA změnili dresy sami od sebe, vole. Už podruhé, jako. Proč bych si dával kasím paše dresy, jako. Fakt teď před víkendem se změnili. OK, pojďme na to. No, já se bojím toho Bape. No, ale nejvíc mě baví toto. OK, tak to nevyšlo, nevadí. Tak jste neviděli už nic. To bylo neuvěřitelný. To zase to nevyšlo, nevadí. OK. Ani vyhele, Bichaibu. Oh. Ne, Bichaibu. Bichaibu, zatím nemá Ronaldinho. Oh, škoda. Ani vyhele, El Chadaile. Dívej, jak to rozehrává. Dobré lobby.
To začal bičajku. Nemůže. Dobré, Virgilos. Hej, dej to pryč! Kylian Mbappé. Ne. Kylian Mbappé. Běž, běž tam. Mbappé. Dobré. Říko, a tady je bičajbu. No to je asi offside. Vystavil ho do offsideu bičajbu. Zkušená offsideová pás. On byl tak pomalý, že to byly offsideové pás. Ne, Dízek rozehrává, dívej, hele. No, na nohu. Úplně přesný balony. Bičajbu opět zatím velmi opatrná hra. Úplně na kled. Bičajbu, kámo. Ano, Lionel Messi. Ne, co tam udělal? Pepsi, Ne, ano, tak to, to ne. Kdo založil tuto akci? A přes bičajbu a rozehrál. On hodně balony. Má rád tyto centříky vzduchem. On má rád ty dloubané, no, máma. A dívej, co je z toho? To je akce bojovná. A to je Maldini. Pepsi. No, to jsou ti nejhorší hráči, kteří se takto točí. Nemáš vůbec, nevíš. Messi, dívej, hele, hop. Ano, hele. To Fekirek není možné, toto guš. Ano, bráško, a Fekirek rozjíždí do kamerky tady. Točky, ano, moje oblíbená oslova. Točíme rukou, hoku, točíme rukou, vole, já ti taky zatočím rukou, vole. Musíme vystřelit. Nevystřelíme ani hovno, já sem dokážu dostat nikam. Podívej, jak zdržuje, hoči, vidíte to? Vidíte to, jak zdržuje? Hoči, výbor nemá. Bičabu zklamal. První třel na bránu. Kalma, funguje tu kalma? Funguje kalma? Nefunguje! Hej, proč? Nevadí. Daniel Starič, nebo co to bylo za oslavu? Daniel Starič, wave? Ne, nemůže, podívej. Názdar, Virgilos, názdar, okay, povolil si. S přehledem velkým. Krása, nahoře. Jusuf! Nemá! Jusuf! Kdo to je, kámo? Já podívej! To je extrém, ochu. Jusuf to jako pomotal toho trapa, kámo. Borec se viděl v Ronaldinhovi, se zhlédl normálně. Nic tam nemáš, kámo, podívej. Hlídaný, vole, jak Azkaban. Tady? Ne, to ne, trape, chytej to. Ne, mu to čapnul, jak mu to prostě čornul z té hlavy. Jsem si chtěl tak v hlavě, z mě napadlo, že bych dal nějaký super sub a pak si člověk uvědomí, že tam nikoho nemá. Jako. Já tam jedině Ohio, no. Bojovný. Ale dobré statistiky, 2 střely, 2 góly, beru jako úspěch, ty vole. Ale 20-0 XG, kámo, oba dva byly prostě jako 100% no, gól. No, jako jo, no, Jusuf jako se tam dostal, že jo, před 3. Točí se, no, málem se srazí hodně pod nervama, vole. Ale byče, buhle, dáme si ho. Zase vzduchem, Či asistenci, Messi dá prostě solovej gól teď. Dí se, hele, Lionel, oh, Messi, ne! Píče, bláčko, bráško, tady máš kebabe. OK, Lionel, dobře. Ano, to je prostě tvůrce hry, hocho, už tady roznášíme. Jo. Jeho klasická oslava, Messiho, přesně, ano. Tudle dělá vždycky. Ano, klasický Leo, no. Heung-min Sonaldu? Ano. Ne, co Ježíš, to ten je? Neuer. Ten Neuer, kámo, co to za zákrok? Ne. Lionel Pepsi. Gol. Gridíčko, okej, okay, tak tady končí prdel, vole, tak tady končí prdel. Nechtěl jsem to dělat, ale bohužel musím. Je mi to jedno. Ty jsi o to teď řekl. A jdeme na to, vole, okej, okay, gridíčko, dobře. Nahoře Johan a výborně, jdeme, dáš pod sebe, jest, kámo, tady Diego Jota, tady je kdo, tady je Ronaldinho, Ježíši Maria. Tady máš kebabe. Na zadnu žrt na Ohio, ale tam je Messi, Van Dijk, no, tak to je nevyrovnaný hlavičkový souboj, ale Ohio, gol. Hoši, všímáte si? Všimáte si, že tato osoba, proti které hrajem, tak hraje rovna střetý goly, hoši. Všimáte si toho? Že nedal normální gol. Je jeden z finish shotu, beru. Jeden nervózní finish shot od Lionela Messiho, jinak všechno střetý goly, hoši. Všimáte si toho? Přátelské utkání tato osoba z Prahy hraje na střetý goly. Ještě dodávám z Prahy, borci. Pěkně, pojďte nebo někdy, pojď na to, Ronaldinho, pojď na to. Nakonec. Kdo dá poslední gol, vyhrál, hej, bylo, je mi líto, Ronaldinho Gaucho, okej, okay. 6-3, hoši, teď jako na rovinu si musíme říct, hoši, napište do komentářů, jste
tam mutnul, ne? Ty ne, nemutnul, já jsem tak přemýšlel, víš, jakože. Jo, určitě. Každopádně, Mixako vyhrál opět další zápas 6-3, což samozřejmě gratulujem. Víte, že občas nevyhrává ten lepší, někdy vyhrává ten lepší. Jak to, hoši, je to na vás, jak uvidíte tento zápas, jestli vyhrál lepší. Každopádně, Mixako, já ti moc krát děkuju, že jsi byl mým dalším hostem v této sérii. Měl jsem cheat code, no, měl jsem pičejbu, ale že to bylo nefér. Přesně, bylo to takzvaně nefér. Díky, že jsi dorazil, mějte se krásně a běžte se podívat i k Mixakovi, protože tam třeba najdeš taky nějaké videjko se mnou. Čauky mňauky, mějte se krásně, hoši, čau, hoši, ahoj, čau.